Ahoj děti. Na straně nadepsané H2 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení, kde si budeme procvičovat předložková spojení. Tak. K čemu? K saku. A nyní po písmenech. K mezera s a k. U. Tak další spojení s čím? Dobře, a teď po písmenech. S, D, U, B, E, M. Složili jsme s dubem. U čeho? písmena. U, mezera, r, o, b, o, t, a. Předložkové spojení zní u robota. Tak a poslouchám. V mezera. N, O, Z, E. V noze. D, O, mezera, K, A, B, A, T, U. Předložkové spojení zní do kabátu. S mezera k A v o s kávou. Tu mezeru mi hlaste, abyste si všichni zvykli na to, že sice to čteme dohromady, ale píšeme ty předložky zvlášť. Další. V. Mezera. Š. A. L. E. Z. A. Mezera, L, E, S, E, M. A ještě? Mhm. Tak teď jsem zvědavý. N, A, mezera, B, U, K, U. Spojení zní na bůku. s mezera b a N a n e m Přečteme ještě jednou společně s banánem a já si myslím, že jste si už předložková spojení dost procvičili.